Druhý rozhovor do podcastu Rybo.cz začal už před samotným natáčením. Velmi příjemné setkání s rybářkou, s ní jsem si i hned měl co říct. Natočený podcast, který právě posloucháte, je tak vlastně jen pokračováním toho, co jsme rozpovídali už před zapnutím mikrofonu. Rozhovor byl velká zábava, milé povídání, ve kterém nechybí smích, skákání si do řeči a slova, která potvrzují, že jsme úplně zapomněli na to, že se to nahrává. Dozvíte se o jejich začátcích, co a jak loví, o tom, jak se stát ambasádorkou nějaké značky, jak sama nahlíží na lov ryb a také, že žen v rybařině přibývá. Inu, poslechněte si rozhovor se sympatickou, veselou a velmi úspěšnou mladou rybářkou, která miluje přívlač. Dobrý den, tady je Jakub Hladký a vítám vás u poslechu rybářského podcastu Rybo.cz. Sponzorem podcastu je firma Brillo Team. Ta vyrábí promyšlené weby pro firmy, pro které je online nejdůležitější zdroj příjmu. Brillo Team také poskytuje špičkové služby internetového marketingu, SEO a další druhy online propagace pro e-shopy a weby. Do druhého dílu mého rybářského podcastu jsem si pozval rybářku. Sympatickou dívku, která je vlastně mojí rybářskou sousedkou, a přesto jsme se u vody nikdy nepotkali, nebo o tom nevíme. Spojuje nás totiž řeka Otava, Strakonická, Kestřanská, Písecká a samozřejmě Orlická. Tato žena je jedna z mála osob a známějších českých osobností, která má na Facebooku nezanedbatelnou sbírku rybářských fotografií už v dětském věku. A nejčastěji uvidíte ve společnosti dravých ryb, a když není zrovna mezi 16. červnem a 31. prosincem, je možné, že ji zahlednete při lovu kaprů a tloušťů. Žena, o kterou tu dneska jde, je známá jeho česká rybářka Pavla Divišová. Ahoj Pavlo, vítej v mém podcastu. Ahoj Kube, díky za pozvání. Tak jak je to s těma kaprama a ostatníma rybama? Viděl jsem nějakou plavačku tloušťů. Mám ráda plavačku. Mám ráda právě takový ty rychlejší techniky rybolovu. Sice to o menších rybách, ale člověk se nenudí a tahá třeba víc než 3 ryby, když to u té kaprařiny vlastně sedíš a někdy slyším, ale byl jsem na výpravě a za 4 dny ani ryba. Říkám, no, tak to musela být asi zábava teda. To je ono. Takže mám ráda ty rychlejší techniky, což je právě ta plavaná nebo feeder. A lov tloušťů to, u nás to víš, na Otavě je hodně tloušťů, takže mě baví chytat tlouště a chytit z nějakého toho pěkného trofejního. A hladový jsou furt. Hladový pořád. Úplně všechno. Je to jako vyplňování času mezi dravcovou sezónou, hlavně pro tebe? Je, no. Určitě je. Musím říct, že teď opravdu hodně vláčím. Minulý roky ještě jsem hodně feedrařila nebo plavačkovala, ale vlastně minulý rok jsem převážně hlavně chytala přívlač, takže jsem se ani na to nedostala. Ale teď zase je pěkný počasí, každý rok vždycky ještě ten leden jde, jsem tam i únor, takže určitě zajdu teď zase si to trošku osvěžit, tu plavanou. Hele, z Facebooku a z internetu je vidět, že jsi jako opravdu hodně u vody, jo. Nebo teda hodně postuješ. Kolik máš zapsáno docházek? Pamatuj si zápis? Hele, třeba minulý rok, tak jsem si musela vzít druhou povolenku, jo. Protože mi došly řádky. A letos to bylo menší, to nedopsala jsem ani. Ne? Ne. Ne? Ne. Ale 3/4 nebo 90% bylo popsáno, takže těch vycházek je hodně. Jasně, jasně. A trávíš rybařením veškerý volný čas? Samozřejmě pak nějaká rodina, že jo, práce, mm-hmm. takovýhle věci, ale je to taková vášeň, že prostě jakákoliv volná chvíle, třeba na 30 minut, tak už svrbí ruka. Je to velká Otava vášeň. Pod barákem. je to velká vášeň, je to fakt asi 50% času, no. 50% rodina, 50% rybaření, no. Mm-hmm. Jsem prostě úplně závislá. Když koukám o Vánocích na pohádky a vidím tam ty rybníky, když ukážou, tak úplně na chvíli si říkám, co tam asi je, jo, nebo nějaký ty vody, tak si říkám, ty tam by mohli stát sandáti teď u té skály, takže jsem asi nemocná. Jo, ale není to tak vážný, myslím. Ne, si dělám srandu, ale občas to tam fakt problejskne. No. A co tě fascinuje na té rybařině, proč chytáš ryby?
holka. No, já jsem v tom vyrůstala odmala. Můj taťka vlastně chytal. Jako malý nás brával k vodě, mamka si tam pletla, taťka rybařil, těšili jsme se na kapříka, že bude k večeři, že jo. Dřív to prostě tak bylo, že se chodilo na ryby, aby se chytla rybička pěkně k večeři. No a jsem tam mě taťka ukazoval pár věcí, nechal mě taky nahodit, i když to bylo hrozně, no to je jedno, skončilo to občas na stromě, a to je jedno. Bylo to nějaký pěkný dětství, takže spíš už od toho dětství to mám v té krvi. A pak mě vlastně dali na kroužek a rybolovnou techniku, takže jsem v tom pokračovala, i když pak vlastně přišla taková ta puberta, že jo, nějaká škola, nějaký to. A takže chvíli jsem vůbec nerybařila, no a posledních, nevím, pár let, ani nevím kolik, tak jsem se fakt k tomu vrátila úplně jako hodně aktivně, že mám ráda přírodu, že tam ráda jsem a že si tam člověk odpočne, už vlastně musím pracovat, či ho vydělávat peníze, takže ten člověk už hledá takový ten klid, kam si zajde, úplně vypne, neslyší lidi nic a, a rybaří si. A třeba taky něco chytné právě k té večeři, i když to není po každý samozřejmě, protože asi kdybych brala všechno, tak tam asi nic nezbyde. Ale to je, to záleží, jaký je den, jo. Někdy prostě jdu k té vodě a pozoruju to, tak nic. Říkám, tady musí být, nic. Jo, jdu druhý den a říkám, tyjo, tady nic nebralo minulé, má to vůbec smysl nahodit. A najednou tahám prostě jednu štíku za druhou, jo, to je hrozně hezký. Třeba minulý rok jsem se na to trošku zaměřila, že jsem chodila spíš na jedno místo, který mi bylo teda porazeno, že tam nechodí moc rybářů, protože se tam musí asi kilometr dva jít, že jo, to rybáři nemají rádi. Se tam nedá dojet autem. Procházky, přesně tak. Neradi chodí, spíš mají rádi ty židličky, no. Takže jsem tam chodila a bylo to fakt pěkné místo, kde je spousta druhů těch ryb. Třeba u nás jako ve Strakonicích jsou hlavně ty tloušti, kapři, štiky, sandáty tam mám, ale hrozně málo, jo. Takže tyhle ty vody, co jsou dál, tak skrývají i právě takový ty parmy a ostroretky a různý takový ty ryby, takže tam jsem chodila strašně ráda. A zjistila jsem, že jsou tam právě pěkné štiky. A zajímalo mě třeba právě v kterou hodinu, nebo v který období, nebo v jaký počasí ty ryby vlastně berou nejvíce. Takže jsem furt chodila na to samé místo, nebo spíš teda dva úseky, jo, kde je míň vody a kde je víc vody. A zkoušela jsem to. Takže jsem vlastně zjistila, že všechno, teda myslím si, že jsem zjistila, ale myslím si to, protože to vždycky tak bylo, že hlavní role je teplota vody. A ta se nemění nějak rychle, nebo? No právě, že se nemění rychle. Ale možná v těch mění se právě v těch hloubkách nebo v těch mělčinách. Jo. Takže když vlastně v létě je ohromnej pařák a jsou ty mělčiny, kde třeba 30 cm vody, tak samozřejmě ta voda se ohřeje. Takže třeba musím říct, že v tom létě jsou vlastně ty dravci agresivní, protože jsou plný síly, že jo? Na zimu už se moc nehybou. Ale v tom létě jsou fakt plný síly. Takže mám nejradši právě ty hladinový woblery nebo takhle. Takže jo, jsem vždycky zkoušela, jako co mají rádi a tohleto, a fakt jsem zjistila, že tohle je fakt dobrý mít takovýhle místa, jo, jak říkám, mělčina a hloubější voda, protože když třeba zapršelo, jo, tak se okysličila voda a už to vidělo, kde jsou ty ryby agresivní, kde ne. Samozřejmě z té mělčiny vždycky vyjíždí ty dravci kvůli těm rybičkám, protože se tam drží. Jo. Ale není to zase úplně pravidlo, jo, protože třeba jsem si to myslela a šla jsem na to druhé místo, tam jsem tahala a v té mělčině zase ne. Takže tenhle poznatek byl dobrý. A třeba mě baví, já vždycky říkám, že ty ryby jsou chytrý. Jo. Každý vždycky říká, ty máš tolik ryb a tohleto. A říkám, jo, protože chodím hlavně na ty místa, kam nikdo nechodí, a vždycky říkám, že ty ryby jsou chytrý. Já jsem už právě minulý rok zkoumala hlavně u štik, jo, když je chytíš třeba na ten jednohák, že jo, uvidíš, že jim uděláš do tlamy díru, jo, která určitě nezmizí za den nebo za dva, jo, tak jsem zkoumala, jestli opravdu ty větší štiky mají nějaký jizvy od těch vláčkařů nebo to, a neměla ani jedna. Jo. Takže já si vždycky právě říkám, tady jsou ty ryby ještě takový, ne pany, ale jasně. Víš, jak to myslím,
ještě, který to neznají a nejsou ponaučený těma rybářema, takže ten lov byl snadnější, no. Když ty to znáš tady v písku u toho jezu, když tam jdu a jsou tam rybáři, je jich tam víc. No tam jich je, víš, hodně, no. Někdy fakt jich tam je mraky, tak říkám, tady už to asi nebude nic moc, protože říkám, je to opíchaný, jo. Takže už dostali chudáci tu ránu, už jsou ponaučený a nemá to smysl, no. A to potvrduji, ale ono v těch Strakonicích je ta řeka specifická tím, že ona nahoře nad Strakonicema má pomalu horský parametry, kamenitá, rychlá voda a u Slaníku je to hluboká a hluboký stoják vlastně, že jo, takový volej trošku. Ale už moc ne, tyjo, bývalo tam víc vody a právě jsem to měřila. Já jsem tam zrovna chytala a to bylo vtipný, já jsem nevěděla, kolik je tam vody. A teď si, jo, s feedrem jsem tam byla, tak si rybařím, že jo, a říkám, no. Na Slaníku. Na ty jezem, jako. Jo, že si řekne ano. Člověk přímo nad tím jezem, ano. 200 metrů třeba řeknu, tak říkám, tam je hloubka, tam se drží kapři, no a nahodila jsem v létě, že jo, tady si něco vytáhnu a najednou nějaký děda si udělal asi s vnukem vor, jo, a teď ten kluk spát do té vody, že jo, byl s ní velký jako já, jsem malá. Jo, a najednou se postavil přede mnou, ne, říkám, cože, to snad ne, tam je ten metr vody, no, říkám, tak asi ne, ty jsem se spletla, no. No tak to se to muselo změnit, že já jsem nachytal, jsou to dlouhý roky a šel jsem tam právě... Býval tam víc vody a už ne. S vláčákem v prsačkách jsem takhle jako šel od těch Strakonic a pak už jsem se dal, jak je tam taková ta zatáčka, už neodvážil moc dál, jsem si bál, že naberu. Ale to už je úplně málo, jako když jdeš pak dolů, tak tam je ještě takový jedno koryto, se říká na čtverci. Ale když už, právě jsem to prošla ze psem až dolů a to je strašně málo vody, ty. Zajímavý, tak to je, tak to jsou změny. Jsou tam těšiny, ale nejsou hluboký, ty. To se tam strašně musíš teď podívat. Vody. Až doštikně, ty. Hele, a z toho, jak tam máš ty dětský fotky, jo? To jsou fakt všecko tvoje úlovky? Tam jsou jako některou vážně opravdu moc pěkný ryby. No, myslím, že nejsou moje. Jsem nejspíš s nima vyfocená, jelikož si to ani moc nepamatuju. Tak je to spíš taková souhra s tím otcem, že jsme chodili spolu a tak nějak jsme to spolu zdolali a tak se udělali fotky, takhle aby byla památka z toho dětství, jinak... Ale jako krásný, takhle jo? Takhle v 8 letech sama asi to jo, asi ne. Tam máš, se tam možná je tam míň i jako, možná 5 let, to asi ne. Jo, ale fotka tam máš dobrou určitě 80 štiku, je to možná, ta je prohnutá, to, jak je velká. To by se mnou asi zamávala. Vlastně jsme to nakousli. Který, ale zeptám se, který je tvůj domácí a který je tvůj nejoblíbenější revír? No, mně se líbí všechny revíry. To říkal David Havlíček v minulém podcastu taky a snažím, pokusíme se to rozklíčovat. Domácí revír, je to ten třeba, na kterým jsi jako rybářka vyrostla nebo který máš pod barákem? No, asi to tak bude. Na kterým jsem vyrostla. Jako určitě mám radši třeba řeky než Orlickou přehradu. To je hrozně těžká voda. On si každý říká, že asi je to snažší. Jo? Je to snažší pro ty vláčkaře, který jsou vybavený už nějakou tou lodí pěknou přiďákem a že s nějakým sonarem, že jo, echolotem, že si ty ryby najdou a to je snadný. To je výhoda, ale jako když já vlastně chodím nejradši ze břehu, na loďce nejsem nějak ve svíku, že? Takže chodím hodně ze přímu, tak to jednoduchý určitě není. No. To je... Takže nejoblíbenější. Takže ty řeky jsou takhle lepší. No, prostě že... tekoucí řeky. Super. A máš nějaký rybářský vzor? Jako ke komu vzhlížíš? Děda, táta, nevím. Very. Jakub Wagner? Ne, Belfort. No ale uslyší to spousta lidí. Ne. Já jsem o tomhle ani nepřemýšlela, jako vzor. Je někdo třeba, já nevím koho, na internetu ráda sleduješ? No tak jako vzor, jak už jsem říkala, jako mně se líbí Jaromír Kratina, dřív kaprař, teď váčkař, vlastně taky začínal od něčeho, sám se musel spousta naučit a myslím, že dneska je to super vláčkař. A hlavně rozumnej, už na těch sociálních sítích, jo, krásně to prezentuje, takže to byl jako vždycky takový můj vzor, že si z něj beru příklad, jak to vede na těch sociálních sítích, že se ani do něčeho moc nezapojuje a spíš dělá to, co ho baví a na ostatní nějaký negativní, nevím, jak to říct, různý komentáře nebo nereaguje, což je asi dneska nejlepší.
No tak internet je krutý médium. No, je. Ale člověka to hrozně posouvá v tom smyslu, jako v té krizové komunikaci ohromně. Já vždycky říkám, že všechno je špatný pro něco dobrý. No jasně, že. No a většina, jako většina komentářů třeba, když se to týká opravdu něčeho, i já jsem nějak začínala, teď vidím, že jsem i spousta chyb dělala, takže ty, jak říkám, všechno špatný pro něco dobrý, je třeba si vzít z toho ponaučení, ale pokud je to, že ryba je zdravá, čistá, někdo tam fakt napíše, že je to debil, nebo prostě já nevím, tak to už jsou lidi, kteří mají asi nějaký osobní záměr nebo něco a už to kritizují jenom pro svoji zábavu, to už je něco jiného. Čistě pro tu kritiku jenom. Je jiný. Hele, že holeka žen je u vody samozřejmě velký minimum oproti mužským a internet zprostředkovává teďko takový dojem z toho, že těch ženských u té vody přibývá. Je to tak, nebo to je jenom dojem? Já myslím, že přibývá dřív. Jak říkám, já na těch sociálních sítích to sleduju strašně moc dlouho. Dřív vlastně oblíbený rybářky jako třeba Šárka Koucká, kapraška, tak prostě těch rybářek bylo strašně málo. Aspoň teda takhle vidět na sociálních sítích bylo fakt dobrých rybářek, který opravdu rybaří, bylo strašně málo. Jako je spousta rybářek, který chytají s přítelem, přítel uloví velký kapra, oni se s ním akrát vyfotí. Jo. To, a už je jich taky těhle míň. Jo. Takže spousta rybářek si myslím, že je, ale asi nejsou tak aktivní, spíš zajdou s těma dětma nebo s tím přítelem si zachytat, ale nějak moc aktivní, že by... No je to těžký, že jo? My ženy musíme vařit, uklízet, prát, žehlit, takže být u vody pořád, to zase nejde. A já ještě vlastně nemám rodinu, takže nemám děti, takže toho času je více než ostatní rybářky, který se musí ještě starat vlastně o ty děti a tak už toho má... už je toho času opravdu málo určitě pro ně. Je ta poptávka u těch firem mít u sebe ženu ambasadorku nějaká silnější teďko? Já mám jako za mě pocit, je to, že jo, že každá větší firma teďko má nějaký svoje jako testery, rybáře, ambasadory a minimálně jedna nějaká pěkná holka. A tak to na mě působí z tvýho pohledu. Je teďko třeba takový ten jakoby větší zájem, nebo ten, nechci říct tlak, ale o to mít ve svém manšaftu nebo mezi testerama pěknou holku nebo ženu? Tak já myslím, že asi jo, že tak žena, když je pohledná, že jo, tak se lidi na ní rádi koukají, ještě když se jí daří uloví něco pěkného, je pěkná fotka, tak rybáři jsou přece jenom muži, že jo, tak nějaký to líbidlo tam je. Takže určitě by chtěl někdo nějakou pěknou aktivní rybářku do firmy, aby to trošku osvěžila. Asi jo. A hele, jak se teď čistě jako otázka od chlapa, jo? Jak se ženský rybářky dívají na to chytit rybu, zabít rybu, vykuchat rybu, naporcovat rybu? Sníst, uvařit. A ten proces jako připravit a uvařit je asi jednoduchý. Ale to předtím? No, je to těžký, no. My jsme ženy citlivé, ačkoliv to nikdy nevypadá. Takže když chytím rybu a slíbila jsem ji už domů mamče třeba k večeři nebo sehře, když přijede, tak vždycky říkám, že to musí být hrozně rychlý. Jako, takže nerada to zabijím, je mi to líto a dělám to strašně rychle, abych to měla za sebou a pak už je to jednoduchý, že jo, když už nějaký to kuchání a to už znám odmala, že jo, když jsme s tátou kuchali, takže s tím vůbec nemám problém a vaření, miluju vaření, myslím, že mi to i jde, takže každý, když si ode mě dá rybu, tak si jenom pochutná, no, takže s tím už velký problém nemám. Hele, pozná v tobě, kromě lidí, který tebe znají, jako osobnost známou na internetu, pozná v tobě každý rybářku? Příklad, vyndávám v obchodě mince, padají ze mě olůvka, karabinky, háčky, tu a tam poškozený wobbler a podobné věci. Stává se ti to někdy? No teď to vysní divně, ale občas ze mě vypadne guma. Ale jako málo kdy. To většinou, jako když jdu na ryby a musím si opravdu něco koupit, tak jdu na pumpu nebo tak, ale většinou nechodím v rybářském, že bych měla olova a gumy v kapse, takže jo. Většinou lidi myslím, že ani ne, že pokud mě opravdu neznají osobně, tak myslím, že vůbec netuší.
Dobře. Co by vlastně rybář nebo rybářka měli dělat pro to, aby se dokázali stát nějakým ambasadorem značky? Jak ty jsi se k tomu dostala vůbec? No tak já to měla jednoduchý, že jo. Jak už jsem říkala, jsem dívka, jsem fotogenická, takže tohle myslím, že hrálo hlavní roli. A ráda rybařím, takže to bylo to druhý. Jinak komu poradit něco podobného? Já myslím, že když někdo tohle chce docílit a líbí se mu něco, tak určitě by měl dát nějakou investici pro tu svoji značku a chytat si na to a třeba opravdu se nějaká ta firma ozve, že si ho všimne a řekne, on má hezký příspěvky, jde mu to, zkusíme to s ním. Asi takhle, no. Je to o tom, že se ty firmy těm lidem ozývají sami, jo, než aby rybář šel za značkou. Já jsem to měla jednodušší, protože, co si budem povídat, je spousta rybářů šikovnějších, který mají hezčí úlovky, jo, ale... Jo, ale prostě těch chlapů je opravdu strašně moc, jako jak říkáš, prostě to je strašně velká konkurence. Každý by určitě chtěl být v nějakém týmu nebo mít nějaký sponzorský dary, že jo, protože to potěší. Ale ta u chlapů je prostě strašně velká konkurence, no. Prostě mraky kaprařů, teď i mraky vláčkařů. Dřív vlastně, když jsem chodila před těma 10 lety, tak to bylo pár a byli to mladíci, nevím, 12 let, kteří si na třpitku vláčili, že jo. A dneska už jdeš a je tam 10 odborníků, když to tak řeknu, a mydlí to tam. Jo, dneska je hodně, je fakt hodně vláčkařů už. Jo, je to rozhodně rostoucí ta popularita toho. No a jaký máš názor na takový ty technologie nový v rybařině? Myslím tím nový materiály, nový nástrahy, dokonce digitální technologie, už si je tady zmínila. V současnou dobu, nebo aspoň samozřejmě to podporuje to internet, mi přijde, že se chytá stále víc a větších ryb. Je to díky těm technologiím, myslíš? Jo, já myslím, že ta technologie v něčem pomůže určitě vlastně v těch echolotech nebo v těch sonarech, kde si nejenom najdou ty ryby, jak si každý myslí, ale najdou si právě takový ty hrany a když člověk o těch rybách si něco zjistí, co mají vlastně rádi, že se drží těch hran a nějakých těch koryt, třeba u těch kaprů, tak si to díky tomu sonaru vlastně najdou a i ty ryby líp najdou a už jim to fakt pomůže, no. Když to, kdybych já někde chytala a klipovala, nebo jak to nazvat, jo, kolik je tam hlubky, jestli je tam koryto nebo ne, tak jako oni, je to technologie, která jim to urychlí, to hledání, no, takže myslím, že je to dobrý, no. Dokážeš popsat nějaký svůj styl chytání? Myslím, že když přijdeš k vodě, tak čteš vodu, vějířovitě prochytáváš, nebo jak se díváš na vodu, když tam prostě přijdeš k neznámý vodě? Po čem koukáš? No, tak koukám do vody, spíš, jak říkám, vyhledávám ty těšiny, takže spíš se koukám okolo těch břehů, já vlastně ráda chytám ty štiky, ty se většinou drží okolo těch břehů v těch těšinách, takže koukám, kde jsou nějaký hrázky postavený malý nebo to, kde by se tam mohly držet, to mě zajímá a pak už jdu lovit to, co chci, jako když jdu na tlouště, je to stejný, furt jako chytám v těch těšinách za těma hranama. Pak, co mě může zajímat, jestli je ta voda kalná, jo, když třeba vláčím, tak třeba když vidím, že je voda kalná, tak mi přijde nesmyslně dávat tmavý nástrahy, spíš dám něco světlého. Ono třeba, jsem hodně chytala na ty růžový, oni jako růžový vypadají, ale když je hodíš do vody, tak úplně tu barvu změní v tom kalu, takže vlastně není růžová, ale možná mi přišla bílo-oranžová nebo něco takového úplně kalného, jo. Takže spíš hledám místo, a pak vlastně koukám, jak ta voda je čistá, no, jestli zvolím to nebo to. A jakým způsobem selektuješ ty ryby sama? Když teda jdeš na štiky, na vokouny, tak jak už jsme se bavili i minule s Davidem, a tak obecně známo, na vokouny je potřeba i hodně brzo ráno. A jak přistupuješ k té selekci těch ryb? Jako myslíš, že si chodím brzo ráno? Jo, no ne, myslím jako, dneska jdu na štiky, jo, dneska jdu na vokouny, dneska jdu na candáty. A spousta rybářů má nějaký svoje vlastně osvědčený metody a způsoby. Jak ty sama vnímáš třeba ty tvoje oblíbené štiky, že na co jsou podle tebe citliví?
Co ti jde u nich? Na co myslíš, že jsi přišla? No, když jdu cíleně na štiky, jelikož já jsem docela líná, takže nějak brzo nestávám. A štika je dobrá v tom, že vlastně i ráno, i odpoledne, i večer se dá chytit. Takže si vemu dva pruty, vždycky na jednom mám vlastně tu gumovou nástrahu, na druhém woblera, no a už jdu na to svoje místo, kde vlastně vím, že tam jsou, tak zkouším. Mm-hmm. Takže prostě vyloženě pokus omyl, nebo jsou to nějaké zkušenosti samozřejmě, mm-hmm. předchozí. Říkala jsi, že nerada stáváš, ale těch okounů je na toho Facebooku teda požehnaně a pěkný. No, nerada stávám, ty vždycky, když vlastně táta chtěl někam jet, říká, hele, jdem ve 4 ráno, říkám, ty jsi se zbláznil, ty to já prostě nevylezu. Najdu se chvíle, asi tak 3x do roka, kdy teda opravdu stanu a jdu. Ale i u těch okounů je dobrý, že oni loví taky i na večer, takže když už vím, kde je to místo, kde je ten výskyt, že se mi vždycky povedli, že se tam drží, tak je jedno, že tam nejdu ráno, což je dobrý. Takže i večer se mi tam nějaký povede. S tou Otavou a ještě s těma tvýma revírama, jo? A protože tak, jak jsi zmínila sama a i já to tady znám, ten tlak tady na tu Otavu, sice je to menší řeka, ale je tady docela veliký. Jo? Kam ještě ráda jezdíš? A třeba jako mimo tady naše humna. Jako myslíš třeba tu přehradu nebo tak? Třeba přehradu nebo někam jinam. Jezdím ráda na ten Orlík. Letos vlastně, jak ho upustili, tak jako někdo říká, že je to smutný, mi to přijde úplně nádherný. Mm-hmm. Jo, jak jsou vidět ty stavby, ty základy vlastně, co tam dřív bylo, tak si tak sedím u té vody, přemýšlím, tyjo, tady někdo seděl před barákem, jo, kdysi a taky si rybařil, akorát, že to byl menší tok vlastně, jo, takže mi to přijde hrozně kouzelný. Zrovna minule, když jsem teda byla, tak jsem našla i starou povolenku. Jo. No, to ti když tak pošlu fotky, asi z 81. dokonce. Mám i známky normálně z toho, že tam platili členství 40 korun. Jo, takže jsem našla normálně i pár pokladů, což mě potěšilo. Našla jsem i dva pruty, ale ty fakt byly úplně v rozkladu. Kde jsi byla, proboha, že to ještě nikdo nenašel před tebou? Mám to vyfocený, je to fakt hrozně pěkný. Jako i vezírek, ale opravdu snad stoletý. Jo. To bylo v rozkladu, já jsem ani na to nešahala, mi to přišlo hrozně hezký. Takže mě to nepotěšilo, jako že bych byla ráda, že ta voda šla takhle dolů, ale bylo to milý překvapení takovýhle ty poklady najít. No. A mimo ještě to tvoje vláčení, ty když jdeš, bavili jsme se, já vím, že přeskakuju, ale bavili jsme se o tom feedru, bavili jsme se o té plavačce, s těma kaprama, s těma hlásičema, s tím se nekamarádíš? Jo, mám taky hlásiče. Je to pohodlný, no. je to moderní, je to pohodlný, proto se to asi kaprařům už líbí. Jo, je to fajn, jako já teda radši chodím s tím feedrem, že koukám na tu špičku, je to citlivější vlastně, a když je člověk rychleji sekne to, tak ta ryba je dřív na tom břehu, než vlastně jsem kolikrát měla napoloženou a nechytla jsem vlastně jakoby vůbec nic, že mi přišlo, že třeba do toho jakoby ťukaj, ale nezvednou to, nebo jo, přitom, když to na tom feedru to vidím, ty jo, záběry, takže to syknu hned, tak mi to přijde takový lepší ten feeder, no. Ale když jsem třeba já dovču nebo tak a jedu taky na nějakou tu výpravu, tak si ty hlásiče vemu, protože to beru, že si jedu odpočnout, no. Nějaký ty buřtíčky a stejčíčky a už na to nemusím koukat, jo, to je pohodlný, jo. To je jasný. Lehátku opálím se, píp, píp, stává to, jde se pro něj. Určitě bych teda nechytala přes noc, protože jsem třeba s kamarádem nebo s bratránkem chytala a oni v noci měli vlastně nahozeno, když bylo non-stop chytání nebo takhle. Mě to nebaví, jako. Nebo říká, já jsem asi hrozně líná, nebo já prostě musím spát v noci. Mě do toho jednou asi furt strkal nějaký cejnek nebo to, já vždycky jaký, víš, mikrospánek nebo to, vždycky jsem vylezla a říkám, pane bože, co to je, stejně to malý, tyjo. Stejně stávám úplně zbytečně, říkám, já to stáhnu, to nemá smysl, prostě od 12 do 6 do rána já spím a je mi to jedno, kdo co chytil. Já to mám. Říkám, buď to chytím přes den ráno, nebo to nechytím radši, ale vyspím se. Já to mám stejně, já to mám úplně stejně.
To je otázka, na kterou se chci ptát v mém podcastu úplně každýho. Už jsi zažila něco nebezpečného u vody, na vodě, kolem vody? Vy právě třeba tady David zmiňoval, jak malem vystoupil, potopil loď uprostřed Lipna, že jo? Pro dva lidi. Tam 2,5 metru vody, třeba. Že jo? Nebo tady Jiří Skopek Smajer na Nových Mlýnech pomuchlanej chudák bouřkou to i z lodí. To jsem viděla nějaký video, teď já teda moc jsem na sociálních sítích nebyla, ale něco jsem asi zahlídla teda. No a stalo se ti někdy něco takového? No, bylo jsi měla štěstí. Stalo se mi akorát teda jednou, když jsem byla teda u nás na řece, tak jsem šla večer, protože jsem nějak nestíhala, měla jsem hodně práce, říkám, ale přece jenom si chci zkusit tu štíku, protože mi tam jedna spadla, říkám, tak zkusím to. Vždycky počkám 2 dny, říkám, když se píchne, tak jako říkám, to nemá smysl chodit ten druhý den, tak vždycky počkám 2-3 dny a říkám, třeba tam zase bude stát a zkusím to a už jako bylo šero a chytala jsem na toho popíka. Mm-hmm. A ten popík se mi hrozně líbí, říkám, je to hladinový, neutrhneš to, protože všechno stojí peníze, že jo? Takže no, člověk jasně. Přemýšlí, nemůžu si dovolit utrhnout 10 woblerů denně. Zvlášť lepší woblerů, to je peníze, jo, že jo? Přesně tak. Takže ty povrchovky jsou fakt dobrý, že a říkám, když to házíš úplně ke břehu, je to krásný, jo? Protože můžeš i na druhý břeh, kde stojí, takže neplašíš, že jo? A jak říkám, neutrhneš to, takže i když vidíš, že jsou tam větve vlastně pod tou vodou, tak furt tam můžeš s tím popem házet. Takže já tyhle ty popy mám fakt ráda. No a už vím, jako, jak říkám, u nás je hodně tloušťů, takže vždycky vidím, že za tím popem jako něco jede, už to mlaská, jo? Takže třeba štíka je agresivní, ta hned přijede a už u toho udělá hrozný rachot. Jo? Když to třeba tloušť zatím jede a nějaký dom, jo? Takže i zpomalím, aby to dobral chudák. Jo? Někdy to dělají i vokouni. No a ten, třeba jednou ten den jsem právě vláčila a už bylo šero a bylo tam pěkný zalovení. Říkám, tyjo, ještě poslední nához, jak se říká, stejně odbijou 2 hodiny další. Říkám, ještě poslední nához, tam je něco pěkného. No a vláčím, viď, a ono je v té vodě asi, nevím, 0,5 metru vody. No a teď vidím, že za tím popíkem se fakt hodila úplně obrovská vlna. Ne? Říkám, pane bože, to je snad sumec, nebo co to je, ne? Ještě jako chytlo mi to, jako, že jsem cítila, že tam něco bylo. Říkám, tyjo, a furt za tím něco jede, ne? A už byla opravdu tma, že jsem jenom tak ostřila v oči, říkám, ty, tak už to vem, ne, ještě jsem zpomalila a najednou se jakoby něco postavilo a vylezla z té vody hlava, jo, a teď to stálo před tím popem, já jsem se úplně tak lekla, říkám, tak ty to neber, jako, říkám, rychle to vytáhnu, jo, a ještě vůbec jsem zpomalila, teď jsem rychle začala navíc, říkám, tohle nechci, ne, říkám, pane bože, co to je, no, to jenom stálo a koukalo, ne, a říkám, co to je, zvíře. Byla to, myslím, vidra, nebo jo, něco takového, ale já jsem se tak lekla, říkám, bože, to vypadá jak ta holka z toho kruhu, víš, ty vlasy, prostě vidíš... Jo, hororová situace. Jenom fakt vidíš prostě tu hlavu a to tělo, jenom černý, jo, prostě říkám, pane bože, co to je, no, jsem říkala, kdyby to za mnou běželo, tak tam nechám pro ty všechno a utíkám rychle pryč, protože tohle ne, jako... Takže i přízraky prohání rybáře u vody. A rybářky. Už jsem neříkala posledního, to už jsem opravdu šla, jako to docela vyděsilo. No. On ten poslední nikdy není poslední. Jak říkám, pořád jsem holka, ne, chodím opravdu většinou sama, takže někdy ten strach je u té vody, dneska nevíš, no, tam přijde někdo a... Po večerech mezi strachotnicema a další zástavbou. Nebo... Tam je docela vlastně provoz kopodel té řeky, že jo, různoho pejskařů. Z města a tak dál. Nosíš třeba u sebe nějaký pepřák takhle, nebo něco takového? No ještě jako dřív, když jsem jezdila jako hodně na kapry, tak jsem brávala. Teď už spíš sebou vemu psa. Ale nemám, nejsem ozbrojená. To ohlásí dopředu. No, přesně, když každý, kdo zná mýho psa, tak ví, že ten nekousne, ale ani nevypadá nějak zle, ale... Nebo že by někoho odpudil, ale mám dobrý pocit, když tam se mnou je. To já, kdybych vzal sebou svýho psa, tak se nikdo přiblížit nesmí. Ani zpomalu nikdo známý. No a kdybys měla tu zázračnou moc a mohla něco změnit s okamžitou platností na té české rybařině nebo na tom nebo v Českém rybářském svazu. Je něco, co Pavla Divišová
má jako v hlavě a nosíš dlouho takovou myšlenku, sakra, to se jako nikdy nezmění tohle nebo něco takového. A já bych si myslím, že by to bylo takhle lepší pro lidstvo, pro svět. Ty blau, jako ne, že bych úplně byla nespokojená, ani spokojená, o tomhle nějak nepřemýšlím, protože já vždycky říkám, že to je stejně v lidech, jo. Takže nějaký pravidla jsou, nějaký řád je, ale ty kontroly a těch vlastně RS je tak málo, že to je stejně vždycky bude o lidech. Jo, když se něco změní nebo tak, tak prostě to uhlídat nejde. Jde akorát motivovat lidi v tomu, aby se chovali slušně, nebo se hlavně slušně chovali k těm rybám, ale jako co bych určitě změnila, tak spodní míru dravců. Mm-hmm. Klidně o víc. Jako i ty štíky bych klidně dala na 65, i ty candáty klidně na 55, protože těch candátů je hlavně míň, že jo, a jako když si někdo vyjme candáta 45 nebo 50, tak jako já říkám, že na tom nic není, panebo, že to je malá rybička, ty jo. To jak v Lidlu ty filetky no, takový. No, když prostě stáhneš, vyfletuješ, tak jo, ale jsou lidi, kteří to prostě vemou i víc. Ale říkám, i kdyby se ten zákon změnil, i kdyby se zpřísnily tresty, že opravdu, kdyby někdo něco porušil nebo pytlačil, takže má do konce života zákaz, tak si myslím, že to moc lidí neovlivní. Spíš si budu dávat většího bacha. No, prostě říkám, že je to v lidech. No. Když jim to dojde, že těch ryb už je opravdu málo, že bych neměli brát tolika, tak se možná něco změní, ale aby to změnil svaz, to... Svaz změní zákon nebo pravidla, ale nezmění nikdy lidi. Ty, kteří do dneška pytlačí, budou pytlače prostě dál. No, to určitě. To určitě. A říkám, já třeba fakt, jak jsi se ptal, tak mám popsaný vlastní úlovkový listy skoro do konce a já za posledních 5 let měla jednu kontrolu. A to jsem u vody pořád. Mm. Já jsem na tom dost podobně, ale asi já nevím jak ty, ale jak člověk tady chytá furt na tom svém revíru, tak už se i s těma podobnýma člověk zná. Mm-hmm. Takže co on by na mě kontroloval vlastně, když ví, jak tam... Já jo, dlouhodobě fungují. U nás na těch pískovnách tam jako je to hlídaný, jo. Tam, i když ty lidi tam asi bydlí poblíž, ty porybný nebo to, což to je jedno, tam jako vím, že to tam hlídají, že vím, že tam určitě budou mít kontrolu, ale u nás třeba na řekách opravdu náhoda. Jak říkám, za 5 let jsem opravdu, abych nelhal, 3 kontroly max. Jo, a to říkám z toho 2 na pískovně, že tam opravdu ten pan porybnej je hodně často, ale co chodím a vím, já říkám, že kdybych opravdu byla jako nějaká svině nebo tak, tak na tom svém úseku, kde mám vytaženou opravdu, tak já nevím, 30 štík a všichni bych je vzala, tak na to vůbec nikdo nepřijde. Vůbec. No. Ale to nechci nikomu zazlívat, protože to za to vlastně nikdo nemůže. To je prostě v lidech, dokud se lidi nezmění. Jo, někdo, jsem tam čtu i články, že někdo někoho viděl, jak bere víc ryb nebo to. Dneska ani ty rybáři vlastně neví, jak by se měli zachovat úplně přesně, jestli to někam hlásit nebo volat na policii, jestli to udat. Teď samozřejmě lidi nechtějí být udavači. Je to hrozně složitý tenhle systém. No, že já osobně, kdybych někdy někoho viděla, tak taky úplně přesně nevím, kam to oznámit. Nebo jako napadá mě akorát policie, která může říct, že to my nemáme třeba na starosti. Nebo já vím, že se spíš zaměřují na ty přehrady, Lipno a tak, ale říky... Nějak poslední dobu si myslím, že ani nikoho nezajímají, že... No, tak ona asi ne, i ta řeka pro toho pytláka je jako hůř dostupná, protože ten taky asi potřebuje rychle zmizet. Takže utíkej někde 2 kiláky někam k autu, je to že prostě jo? V lidech, no. A už si někdy u vody teda někomu vyhubovala takhle? Nebo domlouvala? Ježiš, to si nespomínám, ty. Já jsem většinou takový typ, jak se říká, pes, který štíká, nekouše. A jednou, ale to nebylo když, nějak hrozný, no. Já říkám, no, prostě to je těžký, když vidím, řeknu, tu starší generaci, když naproti mě chytne třeba nějakýho cejna a řekne, to je, nebudu ani říkat, jak to nazvou, a plesknou s tím do vody, tak říkám, ještě ty, že aspoň pleskli do té vody, panebože, jo, že nejradši bych něco zařvala, že je to taky ryba, taky by ji mohli pustit normálně, ale říkám, kašlu na to, to nemá smysl, prostě to je někomu dávat nějaký
To ne, to je zbytečný dost. Zbytečně by se pohádali a tohle nemám ráda. Stejně, jak říkám, by to bylo k ničemu. Si řeknu, na mě řve nějaká malá holka, abych pouštěl rybu normálně, jako... Myslím, abych neletěla pak do té vody taky. Za ním. Takže, radši se tomu vyhybám, proto já chodím na ty místa, kam tyhle lidi nechodí a radši to nevidím. A měříš vůbec, kolik toho nachodíš, hele? Když teda chodíš takhle daleko, to by možná stálo za to začít to měřit, ne? Když je to na místa, kam auto nedojede a navíc podél té řeky, zvlášť právě protože to tam u těch strakonic znám, tak aby si se teda dostala na místa, kde jako nejsou už ani ty pejskaři od máje, od sídliště, tak to se nachodí, že docela dost. By stálo za to, to bude třeba jako 5-kilometrová vycházka. No to určitě. Že jo? No a co, kolik toho sebou nosíš, hele? Hele, já právě patřím mezi ty rybáři, který se snaží všechno narvat do jedné malé tašky, prut vemu do ruky a jdu. Vždycky, když vidím právě ty kapraše, že už dneska mají i ty vozejčky. Mají některý, mají, no. Stejně určitě nemají všechno. Tak mi to jako přijde vtipně, ale oni to mají rádi, kapraři jsou prostě v tomhle jiný, no. Mají toho víc a chtějí si to tam užít, jo, protože to berou takovou, jako, ne táboření, což se nesmí, ale takovou prostě pohodičku, že jo, tak potřebují mít víc věcí a spí tam hlavně, že jo, jsou tam víc dní, tak to mají hodně. A když vyrazím ráno, mně stačí malá taška, malý pitičko, kolikrát jdu i bez svačiny, vždycky, a znáš to, jo, já vždycky řeknu, hele, jdu na hodinu, na dvě, jo, a přijdu prostě večer. Jo, takže hladová, nedehydrovaná. Kouzelný je, že mám malou tašku a vždycky si to krásně připravím. Jo, řeknu, zítra vyrazím ráno, vezmu psa, půjdu do večera na ty ryby a nandám si to do té tašky, jo, říkám, všechno mám, všechno je to dobrý, jo. A pak to vyndám u té vody a řeknu, jak se mi to tam vešlo do té malé tašky, ty to nemůžu ani narvat zpátky, jo, takže pak si nadávám. Ale ne, ráda chodím, tím, že chodím právě dálky, tak chodím hodně nalehko, no. Takže kolikrát, i když přijde slivák, tak se schovám úplně pod strom a říkám, to je stejně marný a smoknu úplně. A David Havlíček v minulém podcastu říkal, že když jde na loď, tak má u sebe kolem 500 nástrah, protože se mu to tam vejde. Když jde na lehko, tak jenom 200. Aha, dokážeš odhadnout, kolik toho je v té tvý taštičce? Hele, jestli jich tam mám, tak počítám tak maximálně 10 woblerů a těch gum tak taky nějak 15. Mhm. Strašně málo, no. Já říkám, mám svoje už oblíbený. Většinou to tak vyjde, že opravdu ten úsek, co chodím, tak mají rádi dva typy, jo, takže samozřejmě David toho má víc, možná zkouší nějaký novinky nebo tak. Mm. Takže určitě toho má víc. Já už spíš chodím na takovou jistotu, že mám už vyzkoušený, mám svý oblíbený, takže jich beru fakt málo. Samozřejmě si někdy i nadávám, že to utrhám a řeknu, už ji nemám. Mm. Jo, takže někdy. Ale když právě už chodím na ty svý úseky, tak už vím vlastně, co na tom dně je, tak už fakt trhám úplně minimálně, že mi opravdu těch 15-20 gum stačí, no. Hmm. To jsem se chtěl vlastně zeptat, jako jestli máš nějaký vyloženě smolný den, jestli máš nějaký rekord, kolik z toho ve vodě nechala. Já takový třeba mám z leto, teda z loňska, jo, ale zajímá mě, jestli vzpomeneš na něco takového. Teď právě ke konci sezony, tak jsme chodili s kamarádem Milošem a Tomášem. A i když jsme teda dva měli ten depr, tak jsme si to sice prodeprovali, ale ta přívlač vlastně z toho břehu není jednoduchá, že ho na lodi si to vytáhnu, nebo si vemu nějaký vyprošťovák, tak jsme toho utrhali úplně jako mraky. To, i když jsme vlastně natáčeli s firmou Chyťapust ten film o vláčce, tam byla docela smůla, že jeden den jsme natáčeli v písku a bundy jsme sundavali a druhý den jsme se modlili, aby ty bundy byly dvě. Jo. To byl takový hrozný skok teplotní, že hrozná kosa z nima, vůbec to nešlo. A tam už jsme ani depr nepoužívali, to jsme opravdu chytali a modlili jsme, aby jsme něco ulovili, protože fakt ten tlak byl úplně naprat a to jsme utrhali, to opravdu byly dva náhozy a už jsme řvali, já jsem tam zásek, no. A i když jsme měli loď, tak to stejně byly pařezy, kořeny, jo, jak padla voda, tak to bylo i vidět. Takže tam jsme toho taky brutálně utrhali. To. No a poslední otázka. Je nějaká ryba, nemusí to být největší, která ti vyloženě utkvěla a je to ryba prostě nějakou, kterou ráda vzpomínáš?
tě byla, teď jsi mě překvapil. Ráda vzpomínám. Mm-hmm. No. Vlastně vzpomínám na všechny stejně. No. Přesně, asi. Přesně tušil. Nějaká prostě, která ti vytane na mysl. Není tam, nebydlí. Třeba asi ne. To bude tím, že jsem ještě nic pořádného nevytáhla, víš, takže... No tak zvlášť, co se týče takového kounu, tak to teda se všechna čest, jo. Ty jsou pěkný, no, ale jinak jako úplně nic extra nemám, to je... Jo, jako kapraři sbírají ty svoje osobáčky, jo, 10, 20, 15... No, 20 kilo, no. Ty jo. Já jsem jednou vytáhla asi kapra, já nevím, měl nějak 10 kilo... A jsem mohl, jako třeba ještě na tom prutě jde vytáhnout, ve, když ho dáš v tom podběráku a když se chceš fotit, jak je kluskej, prostě šopolej vážil, aby nevosknul nebo něco, já jsem vůbec nemohla zvednout těch 10 kilo, jo, a jako tím, jako, že bych určitě neměla sílu, ale jak to bylo kluský, říkám, ty můžu zvedat 20 kilo, jo, nebo 30, ty byly ty osobáky, jo, říkám, to je brutální, ty, no. Proto možná radši vláčím, protože taková 30-kilová štíka, to se mi stejně asi nepovede, to by musela být velká náhoda. No, tam je asi ne. No. Takže to zdolávání těch menších ryb do toho metru mě vyhovuje. Skvělý, děkuju. To byla Pavla Divišová. Pavlo, moc děkuju, že jsi přijela za mnou do Písku, děkuju za rozhovor a zase se těším na další setkání. Já taky moc děkuju. Díky, ahoj. Ahoj. Díky, že jste poslouchali můj podcast a těšte se na další zajímavé hosty. Od mikrofonu se loučí Jakub Hladký, Petrův zdar a ať to bere.